Ahoj, v dnešním videu si dokážeme velice významnou větu z komplexní analýzy, a to takzvaný Cauchyův vzorec pro kruh. Nech tedy G je podmnožinou komplexní roviny, je otevřená množina, a nech F je holomorfní funkce na té otevřené množině G, to znamená, ta funkce je komplexně diferencovatelná na té množině G. Nechť potom kruh centralizovaný v bodě Z0 poloměru R, zavřený kruh, bereme uzávěr, je podmnožinou G a máme tady křivku φt, je to kružnice o středu Z0 o poloměru R, kde T probíhá interval od 0 do 2π. Tak potom nám platí takovýhle vzorec, že 1/2πi krát integrál, křivkový integrál přes tu kružnici z integrandu fz lomeno z minus s dz je roven funkční hodnotě v bodě s, když s minus z0 je menší než r, to znamená, když ten bod s se nachází uvnitř té kružnice a když se nachází vně, tak je to rovno 0. Tato věta je opravdu velice důležitá, protože nám potom pomáhá dokázat velice silné věty z komplexní analýzy, jako je například základní věta algebry nebo Liouvilleova věta, což jsou velice silné prostředky. Takže tato věta je opravdu velice klíčová a důležitá v komplexní analýze. A my se dnes podíváme na její důkaz. Co nám ta věta vlastně říká? Ta věta nám říká, že my, když nás zajímá nějaká funkce, která je definovaná na nějaké kružnici, nebo na nějakém kruhu, teda, lépe řečeno, tak my můžeme funkční hodnoty uvnitř toho kruhu spočítat pouze pomocí hodnot, které jsou definované na hranici toho kruhu. Jo? To nám ta věta říká. Takže nejdříve se podíváme na případ, že ten bod S se nachází uvnitř té kružnice. Jo? Takže za prvé, no tak existuje nám velké R, větší než to malé r, tak, že když si vezmeme kruh centralizovaný v bodě Z0 o poloměru velké R, tak ten se nám celý vejde do množiny G. Tak jak tohleto víme? Tak my víme, že ta množina G je otevřená, to předpokládáme, takže tohleto jsme určitě schopni dělat. Jo, a nechť tedy platí, že S minus Z0 je menší než to malé r, to znamená, jsme uvnitř toho kruhu. Tak nyní si definujeme pomocnou funkci. A ta funkce pomocná, tak ta bude definována jako hz a bude to definováno jako diferenční podíl, to znamená fz minus funkční hodnota v bodě s lomeno z minus s, a to je pro z různé od s, a když z je z té množiny g, anebo to definujeme jako derivace v tom bodě s, když z rovná se s. Tak potom ta naše funkce h je holomorfní všude na tom kruhu, kromě toho bodu s. To znamená, všude existuje derivace komplexní.
výjima toho bodu S. Tak to je jednoduché, protože to se stačí podívat, jak ta funkce je definovaná. A vzhledem k tomu, že ta funkce f je holomorfní, tak tady máme vlastně holomorfní funkci, tady máme nějakou konstantu, jo, takže to je krásně dobře definovaná holomorfní funkce, kromě toho bodu S. A ta funkce je spojitá. Na hvězdovité oblasti. A ta hvězdovitá oblast, tak to je ten kruh, centralizovaný v bodě Z0 o poloměru velké R. Tak potom z Cauchyho věty máme, že platí následující, že 0 rovná se 1 lomeno 2 pi krát integrál podél té křivky phi z té naší funkce h. Tak tohle to víme jak, tak to nám právě říká ta Cauchyova věta pro hvězdovité oblasti a ta nám říká, že integrál přes uzavřenou křivku z nějaké holomorfní funkce výjima jednoho bodu se rovná 0. A když to přenásobíme nějakou konstantou, tak tím se to nezmění. No a teď si to rozepíšeme. Teď si vzpomeneme, jak ta funkce h je definovaná. Ta funkce h je definovaná jako ten diferenční podíl, takže si to rozepíšeme. Takže to je rovno 1 lomeno 2 pi krát integrál přes phi z fz lomeno z minus s dz minus funkční hodnota v bodě s krát 1 lomeno 2 pi krát integrál, křivkový integrál přes křivku phi za dz lomeno z minus s. No, nyní si uvědomíme, že to, co tady máme, tak to je vlastně index k nějaké křivce, konkrétně ke kružnici. A vzhledem k tomu, že ten bod S se nachází uvnitř té kružnice, tak ten index je roven 1. No a když se podíváme, co tady máme, tak máme, že 0 rovná se 1 lomeno 2 pi krát ten křivkový integrál podél phi fz lomeno z minus sdz minus funkční hodnota v bodě s, takže když to přesuneme na druhou stranu, tak přesně máme to, co jsme chtěli, že 1 lomeno 2 pi křivkový integrál přes phi fz z minus sdz rovná se fs. No a nyní si to dokážeme pro ten druhý případ. Tak nechť nám platí, že s minus z0 je větší jak r, tak potom volme r s čárkou, které je voleno v intervalu od r do s minus z0. A volíme to tak, aby, když si vezmeme kruh středu z0 a poloměru r s čárkou, tak aby se nám to vešlo do té množiny g. No tak potom, když si vezmeme funkci fz lomeno z minus s,
tak ta je holomorfní. A je holomorfní právě na celém tom kruhu středu Z0, poměru R s čárkou. No a z Cauchyho věty platí, že 1/2pi krát integrál přes phi z fz lomeno z minus s dz rovná se 0. A to je to, co jsme chtěli dokázat. Jo, takže tady pouze aplikujeme Cauchyvu větu. Jak jsem řekl, tato věta je strašně důležitá a i na mém kanále si zde ukážeme důsledky této věty, dokážeme si pomocí toho základní větu algebry a Liouvilleovu větu a dále si například dokážeme později, jak můžeme rozvést holomorfní funkci do své moctinné řady. To je pro dnešek vše a já vám děkuji za pozornost.